si na problém. Jak došlo? Dobře, no, ale tady to není očistem, že jo? Ano, je to máko. Renátko, Ano, Euro se požaduje, že by chtěli někam dát ceny. Pojďte si pro ně. Kájo, jo, tamhle. Kájo, doběhni pro jednoho z těch kluků, nebo ne, doběhni, dojdi. A jestli by se mohl hlásit u pracoviště u firmy, no, Toho modrého stávu? u Irenky, u toho Ne, modrého toho stávu, že tam mají ceny pro nás. A tě přinese do kanceláře, prosím. Jo, a prosím tě, to bude, oni dají ty bundy, nebo mikiny, Jo. tak to bude, ale je potřeba, aby chodili o ty včera dekorovat ošetřovatelé. Já se nestávám, že tam byla. No, tak to dajte vítězů. Když se ošetřovatelé proto neumějí. Ale taky ošetřovatelé dostanou poukázku na mikinu, tak víte, dostanou mikinu. Alebo bychom to mohli dát druhé.